Kapitola sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Budeme počítat dlouhé příklady a na nich si prověříme, jak umíte paměť nepočítat. 6 plus 6 rovná se 12. 12 plus 3 15.

Plus 5, 11, plus 7, 18. V posledním sloupečku počítáme s, po, ještě s jednotkami stupně Celzia. 14 stupňů Celzia minus 7 stupňů C rovná se 7 stupňů C. 7 stupňů Celzia plus 5 stupňů Celzia. 12 stupňů Celzia minus 6 stupňů Celzia rovná se 6 stupňů Celzia. Z každého sloupečku jsme si ukázali jeden příklad, ano, a ty další, ty zvládnete určitě sami.